Představujeme vám příběh četaře Arnolda S. z 25. protiletadlového raketového pluku ve Strakonicích. Stal jsem se do armády vlastně z banky, dřív jsem dělal v ČSOB. Ta práce mě úplně nenaplňovala, protože jsem se potřeboval někde vyžít. Takže tenkrát přišel prostě někdo s nápadem, ale proč neskusit tu armádu, od malička mě to k ní táhlo. No a takhle jsem se vlastně postupně potom tím kolečkem toho přijetí do té armády dostal vlastně z té banky, z toho teplého místečka za tím stole. V tom smokingu jsem vyměnil prostě za maskáč. A poprvé se u mě vlastně ta nemoc projevila, nebo já jsem na sobě pocitoval ve svých 29 letech, v roce 2022 a přibližně tak někdy ten duben jsem začal pocitovat jako, že je něco jako jinak, než má být. Já jsem vždycky prostě měl rýmy a trpěl jsem na ně, a takže vlastně mi nabili mi uzliny na krku a já jsem tomu nevěnoval pozornost, protože jsem to prostě přikládal tomu nachlazení, protože mi to bylo vždycky stejné. Jenomže měsíc k měsíci přišel a ty uzliny prostě se nezmenšovaly, rýma přetrvávala, takže jsem to teprve začal vlastně v té době trochu jako řešit, že jsem se zašel na ORL. Tam nevěděli, co s tím, přisuzovali to prostě nějaký alergie, tak mi dali třeba nevím, nějaký kortikoidy, co samozřejmě nepomohlo. O měsíc díl mi poslali na ORL do Budějovic, kde z toho nechali udělat CTčko a histologii. Po té histologii se vlastně zjistilo, že se jedná prostě o rakovinu, o nádor toho nosohltu. Nejdřív tomu člověk jako nechtěl vůbec věřit takový zprávě, protože si do té doby tady ta nemoc pro mě byla prostě nad 60 a víš, že prostě to se nemůže stát. Nic takového prostě není a mě může trápit tak maximálně, že si zlomím nohu. Takže jako obrovský šok, hlavně v té době vlastně manželka byla už v 6. měsíci těhotenství. Takže prostě další obrovský šok, teprve rok jsme vlastně měli postavený tenhle ten barák, takže ještě jako ne úplně dodělaný. Takže prostě a teď najedu prostě do toho, ne. Takže teď vám začne probíhat hlavou, jako jestli to půjde léčit, co peníze, prostě co manželka, jestli se něco nestalo, protože prostě najednou obrovský stres. To dítě prostě, který máme, bylo vymodlený, protože jsme se o něj snažili strašně dlouho. A teď prostě do toho přišel takovýhle úder. Představte si, že každý jídlo, který spolknete, jako kdybyste spolknul prostě šmírkl papír, který tam prostě neprojde. Prostě jako obrovská bolest při tom polikání, neustále se vám tvoří prostě sliny, takže máte furt polobus. Já nemohu mluvit, třeba asi 3 týdny jsem prostě nemohl jako ani promluvit, jako jak to bolí. Takže nic moc. V té době jsem hrozně zhubnul, se dostal až na nějakých 65 kg, protože jsem prostě nemohl normálně jíst. Můj verdikt byl, že zjistili, že mám metastáze prostě v plicích, na hrudi, jakoby v žebrech a na játrech a ve skeletu. Prostě jako obecně, plus ještě nějaká zvětšená uzlina. Takže nic moc prognóza. Takže co teď se mnou? Takže se sešli prostě doktoři, zkontaktovali vyšší pracoviště, Prahu, Moto a tak podobně, prostě ty vyšší pracoviště. A jejich verdikt byl, že žádná studie na to není a že jediná moje léčba, respektive už neexistuje a jediné, co mi nabídli, byla paliativní chemoterapie, která je prostě jenom, že má nějakým způsobem prodloužit život, ale rozhodně nemám čekat od ní nějaký zlepšení. Dcerka se vlastně narodila, když jsem prodělával to ozařování v té Praze, vlastně o rok předtím, v roce 22. A rodina, samozřejmě to byl pro ně obrovský šok. Snažili se jako akceptovat i moje přání, protože člověk v tu chvíli začne být takový otažitej, nechce se s ním o tom bavit a snaží se žít co nejnormálněji, co to vlastně jako jde. Nebo aspoň takhle to bylo u mě. Takže já jsem se furt snažil, jako kdyby nám nic nebylo. Asi tak jsem jako k tomu přistupoval, já nechtěl jsem to nějakým způsobem na sebe schazovat, protože si myslím, jakmile dojde jakoby k tomu zvratu, když si řeknete, ale to už má cenu, dejte mi všichni pokoj, tak je úplně jedno, co dostanete podle mě za lék, protože v tu chvíli prostě končíte. A
Dneska tady s vámi mluvím díky tomu, že jsem vlastně potkal pana doktora Trnku. No a pak už to začalo. Nastoupil jsem u pana Trnky vlastně na tu léčbu. A hned vlastně první CTčko po, já nevím, měsíci, dvou té léčby, vlastně po dvou dávkách té paliativní chemoterapie ještě, tak už byla regres. To znamená, že byl ústup těch metastáz. Už se prostě ty nádory zmenšovaly. V té době jsem věděl moc dobře, že se to jedná prostě tím lékem toho pana doktora Trnky a ne tou chemoterapii. Takže vlastně i po domluvě tady s panem doktorem a hlavně ze svý vůle jsem tu chemoterapii ukončil. Jsem takzvaný negativní revers. A Budějovice jsem poprosil pouze o to, aby mě sledovali. A v březnu 2024, to je proč tu vlastně sedím, vykázali vlastně kompletní remisi. Ten příspěvek toho fondu pro mě byla obrovská psychická zprůha. A bylo to prostě jedna z hlavních myšlenek, už vlastně od začátku toho onemocnění bylo, jak to všechno vlastně utáhnout. Protože já nemohl jako pracovat, manželka taky ne. A teď prostě čerstvá hypotéka, že jo, barák, dítě. A to prostě stojí ohromný prach. No a ten fond té vojenské solidarity mi prostě ohromně pomohl toho, že jsem tohleto nemusel prostě v tu danou chvíli řešit. A mohl jsem se prostě naplno věnovat tomu uzdravení a té nemoci samotné. Já když budu zdravý, co se týká prostě té rakoviny, že se prostě v tom září nevrátí zpátky, tak pro mě to bude znamenat vlastně dva úspěchy na jedno. Být zdravý a zároveň vlastně se vrátit do té práce. A to je taková ta poslední tečka za tou mojí léčbou. Vojenský fond Solidarity přispěl v roce 2023 částkou 80 tisíc korun na dorovnání chodu domácnosti s malým dítětem v období, kdy pan Arnold S. podstupoval náročnou léčbu. Do dnešních dnů jsme v kontaktu a podporujeme jeho návrat do armády.